začínej. První otázka. Už jste někdy testírali orgasmus? Ano. A jak to znělo? Ukaž mi to. To ti předvádět nebude. Dobře. A vy, slečna? Vždycky. Vždycky, jo? Vždycky. To je trochu smutné. Chudá. A jak to zní? Ukaž to. Ani náznak? Dobrá. A vy, slečna? Ano. Vždycky nebo občas? Občas. Tak taky to docela smutný. Jo, ale tak dá se to. A jak to zní? Děkuji. Další otázka. Už jste někdy přítelovi probírali se v telefonu, když o tom nevěděl? Já ne. Ne jo? Takže důvěra tam byla? Ne. Taky ne? Ne. Takže důvěra tam byla, super. Nebyla, ale tak nemohla jsem. No jasně, chápu. Kód nebo na otisk, že jo? A poslední otázka z dnešního večera. Už jste někdy spali s někým, koho jste znali pár hodin, ale bez kondomu? Ne. Taky ne? No. Fakt ne? Tátve, vidím. Ne, nespala. Takže rodiče byli super pyšný. A nějaká další otázka tam není? Chceš tam ještě jednu otázku? Jo, chci tam ještě dvě. Ještě dvě otázky, jo? Jo. No, prdá, co mám výsledečka. Kahotky, vláčiva. Jo. Máte raději tlustého? Nebo dlouhého pindíka? To je fakt takhle otázka. Obojí. Takže dva kluky najednou? Co? Ne, to ne. A vy, slečno? Počkej, myslíte člověka nebo jako to druhý? No člověka, ne panáka. Dlouhý. A vy, slečno? Vibrátor. Oh my god. Takže radši jdeš člověka a vibrátor. Jo, vibrátor je nejlepší. Ok, super. A takže teda poslední otázka. Jestli uhodnete, jak dělám tohle kouzlo, tak vás zvu na zmrzku. Díky. A jestli to neuhodnete, tak mi dáte pusu na tvář. No, platí? Jo? Tak do prdele! Mám prázdný ruce? Já vím proč, seš pičus! Mám prázdný ruce? No. Mám? Ano. Těžký kouzlo. To je těžký jako bys jít děbence. Ty jsi z té ruce měl celou dobu, jenom si odváděl pozornost od druhou. Ne, sleduj, koukej, já ho vidím vrátím zpátky. Koukej, vrátím ho zpátky, jo. Vrátím ho zpátky, koukej se. Okay, jo. Vydal si tam. No dobře. Hej, a teď, podle mě to máš v ruce. Máš to v ruce. Dělej, co myslíš to? Co? Dělej si rychle. Tak jo, posouvat tvář. Jo. Počkej, já mám korona. Ano, posouvat tvář. Děkuju. Děkuju. Děkujeme.